Tak, my vás zdravíme u dalšího dílu Diabla 2. Pokračujeme. Je to se mnou samozřejmě Carter. Ahoj. A my se vydáváme tentokrát ven z této... z tohoto městečka. Jdeme do pouště. Jdeme na to. Připravení mám golema hlněnýho. Už to být horší nemůže. Ježíš, tady ty, co vydávají ty blesky, no tak to jsou hodně nepříjemný. No, ale to vypadá, že se s tím docela dobře popral. Že ti to tady neubralo. Zatím dobrý. Ne, nechoďte hlavně chvíli u čišnici. To jsem dál velice rychle. To je nejhorší vždycky na ty společníky, ty vždycky umírají při těch bleskách. Já nevím, proč jsou takový blbky, že chodí dopředu. Vůbec nedává smysl. No. Tak ta inteligence ještě nebyla propracovaná, hele, z roku hraje kolik, 2000 nebo ještě, no. Ale že by Ring mail, ne, ten jenom jednou krát. A ten se bude dát asi dobře prodat. Tady ležela Wanda, je teda docela obyčejná, ale dává ten weekend. Weekend. Vydává weekend, no ale mám prostě lepší, ale i tak, já si ji nechám a prodám teda. Jo. Tyjo, golem dostává pěkný pecky. To je hrozně opravdý ty pecky. Healing, daju. Tyjo, ona ho dává na ránu ta útěšnice, dobře. Já bych se mu něco pokoušel, ale ty moje zuby bych musel vystřelit 10x. To ne, to nedělej, to vyhodí ještě víc blesku. To je právě. A další level a pořád ještě, kolik mi zbývá? 18. Já mám teďkon 15. Tyjo, lučišnice 12, ta mě nějak nestíhá. Tak ta animace, když piješ té studánky, tak no. Jde normálně postupně. Jo, jde postupně, jo, to jsem nekoukal. Ta voda tam ubývá, víš? Tak to jsem nekoukal, člověče. Tyjo, tak oni se s tím vymazlili dobře. A to si to všechno to dáš teď? Hele, ale můžu ti říct, že jako si s tím dali práci s tím Diablem, jako. Že to je vidět. Jo, jo. Ta grafika jako... Podle mě to je fakt úplně stejně jako je ta čtvrka. No, tak samozřejmě museli do toho Diabla udělat třeba ty studánky určitě nebudou stejný, takže museli... A jo, ubejvá fakt, jo. Že jako si se s tím museli vyhrát, no. Ale jako grafický engine bude určitě z té čtyřky. A třeba i nějaký věci použitý třeba taky, viď, ono. Nevíš. Nevím, no. Ale podle těch videí by to mohlo být hodně podobný. Což je jenom dobře, protože kdyby to mělo takovouhle temnou atmosféru, tak by to bylo dobrý. Ale počkej jenom. Tak. Mrtvola, tu přetočíme. Okrádáš mrtvoly. Jo. No tak nic. Když to je slepý. Slepá. Minule s náma hrál přece MC Satanic. Ten hrál Paladina. No. Samozřejmě ten nás pak upustil. Asi hrál radši Diablo 3, myslím. Lolko, ne? Nebo Lolko, no. Myslím, že jako Paladinu by se to líbilo, no, že bych mu dával taky 100% damage navíc. Hlavně on by nám dával rezisty. To je pravda.
Jako ta kombinace takhle těch tří je, byla úplně skvělá. Ještě lepší ta kombinace. Kdyby vypěl nějaký paladin mezi mobil? To jo, no. Přesně, tak můžete určitě připojit. Otázka je, vy, samozřejmě musíte se pak s náma spojit, protože vy, když uvidíte tohle video, tak my můžeme mít daleko jiný level. To je pravdě. Ringmail, že bych se, ne, nebudu si obrát, tady to mi dá manu a tohle mi nedává. Chceš ringmail na prodání? Platinu. Takže tudy to taky nevede, takže my musíme my nahoru. Jsme se vrátili na začátek. Zase musíme nahoru, jako vždycky, no. Jsme teď udělali chybu. Stonyton? Tam asi ne, ne, počkej. Mám jít do Hall of the Dead. Jo. Do síní smrti musíme jít. Jste mi chryblování, mali. Tam je možná... Fakt, že tady, jo. To nějaký nabušení. Asi umřu. Ne, ne. No, vyšlo to tak. Už jsem se viděl na zemi. Se divím, že ještě neumřel ten golem, tyjo, ten se docela drží. Na to, že je na jedničce, to čumím. A bylo třeba vlastně nějak jako mění na ty golemy? No, akorát na jedničku. Ty jo, no. A? Tady jsme správně. Also dead, ano. Vypadají pěkně. Je, to je ten vyvolávač těch kostlivců. Tak se za něj nemohl trefit. Do hajzla. Ale pravděpodobnost na zásah asi, jo. Já zkusím pomoct s mýma zubama. Až to moc nepomáhá. Vypadá mi to, že ty zuby nic nedělají. To je pravda. Když vystřelím 10krát, tak zabiju toho jednoho asi. Nakonec ho stejně sundá dřív lučiční se, než já ho stihnu ujebat těma zubama. Ale je pravda, že ty zuby. Teď nevylepšuju, já si to šetřím a počkej, Deep Moonwall Prize, no, asi do těch zubů ještě něco dám. Ještě. Kolik mám skillů k dispozici? 6. Dal jsem to ještě 3. A ještě počkej, když dám One Armor. No dobrý. Ty jo, hustý, jak běhá a jak se mu kroutí v ruce ta hlava, ne? Jak pytlík. Já ti to dám na blízko.
Jo. Jsi mu vždycky dopne, když zastavíš. Jo, dobrý. Jo, že bych je zlikvidoval zubama. No, moc úderný to není. Já vedu nám. Teďka jenom to se bere, budeme něco no, skládat. No, tak to stejně budeme skládat spolu, vej, takže to je. Přesně to. Je, mě umřel golem. Tak. To jsem si nevšiml. Se budou hned dělat skeletona. Máš tady kopí nějaký. Já to chci kouknout. Wow. Kdybys vyměnil za kopí. No ale já už jsem hodil asi 8 bodů do toho. Jo. To umění ze sekerou, víš. No tak to už bych neměnil. Jen mu dej. Jen mu nalož. Tyjo, plácek, podívej. Hoře, zase nahoru. Zase nahoru, ten prostě budem chodit dneska jenom nahoru. Celý nějaký rozpůlil. Vůle. Dívám se, jestli na něco bude stát. Hele, tři strange, nevím, jestli ti to bude hodit. To asi málo. A mě vlastně taky nějaký padl. 10 ke stamině, jednak dexterity, to je oběma. 10 ke stamině? Já si to vezmu, ta frostmování smoc. A tady ten amulet teda plus 3 síly nechceš, tak ten prodám teda. Ne, no, bys mi vyhodil. Nechceš? Já mám si teďka plus 5, víš? Jo. Tak jak je na tom ta moje lučišnice? Pořád na 12. A to už jsem na 15, skoro na 16 to. Hele, tak tentokrát to nevyšlo. Jít nahoru. Ale tady by to někde mělo být, ne? Ve dvojce vždycky. Určitě. A nějaký luk. Jenom jeden díra, tak to nic.
Lučišnice s jednou dírou, no to ne. Tam potřebuje mít 3 díry. Jo. Tam jsou byli. Teďka kudy mám? Doprava. Jo, takže jediná cesta byla tam nahoru. No. Počíval jsem taky nahoru. Takže já si zruším ten spell na mrtvoli. Tak, kostly se už nebudu používat. Tak nebudu používat tenhle spell. Jo, takže už mám jenom tři spely, to se to bude rychle přepítávat. Jsem to docela redukoval. Když byl vlastně na pěti, že? No, ale víš co, protože ten skeleton už je teď já ho vykouzlím už je hned tuhej, abych kvůli jednomu skeletonovi to kouzl. I am overburdened. A jedna díra. Jo, tady jich pár set je. Musíme zuby. Kapghelm? Jo, to je pro druida. Pro druidíka. A teď nevím, jestli dostat... Ná, se nechám. Si nechám mail, protože za ten dostanu asi nic peněz, i když člověk neví. Tak tady to určitě bude, tady to bude. Tak jiná ti stalo už není, ne? No tady už nic ani jiného není, jau. Tohle... Ne, zuby kouzit nebudu. Pak za tebou ten zombík je nepříjemnej. Skoro zabil, ale jsou tady třetí patro, jo. Jo, počkej, třetí, jo. Grand Charm. Podívám se, co dávám. 9 attack rating. Tak to nepotřebuju. Se hodí tobě. A já mám... Tolik jich, že nemám žádný inventář, víš? Já vím, no. Bude se muset zbavit těch větších a horších, asi. Je to tak. O, level, jo. A ty skilly stejně teď nemám kam dát, tak zatím nechám bejt. Ten 9 kategorii vyhodím. Jo, to se asi už, to už asi moc ti nepomůže. Je moc velký. Vzhledem k té velikosti, vej. Právě. Ale jako ty zuby dávají docela dobrý den. No, jenom do těch nejslabších, ale. Jinak no, těma... když je hodně místnosti, tak je to super. Jo, ale jinak je to úplně k ničemu. Zbavím těch šmejdů aspoň. Ale zombí hlava. No, tak to si strčte do prdele, takovouhle hnusnou hlavu. Takovou my zrovna nepotřebujeme. To je taky nál, ty vole, stečte si do prdeleho. Zombí. Jo, dobrý, to bude asi ono, hele. Ajaj.
Já jsem měl taky jedno HPčko na chvíli. Je, kostka. Konečně do ní můžu něco naládovat. I can't carry anymore. Tyjo, ten luk nebude silnej? Můžem to vyzkoušet. Fuj, to nechci. Moje lučišnice taky chtít nebude. Tam mi už za to ani děkovat nebude. Tak, teď jsem se napil. Myslím si, že se můžeš napít ještě ty. Já nepotřebuji, já jsem napil. No a my asi můžeme jít nahoru. Jo. Hele, dvakrát navrtaná helma. To je lepší než to, co mám já. Výborně. Tak já dávám, jo, ty už si dal portál, ty už si dal, ty už si dal. Tak. Pokecáme si s Kejníkem, ten nám něco řekl a my si to tady prachy si uložíme, dáme si sem diamantík, drahokamy a čekej. Já ten spír je dvakrát lepší než to, co mám. Jo? Nebo jako podle peněz. Tak jestli se ti to zatím nevyplatí na chvíli vzít, tak bych to promyslel. Víš, jako jenom na chvíli, než najdeš lepší zbraň na ty tvoje skilly. Jenomže je to zase obouručka a já když chci používat ten bež, tak potřebuju mít štít, víš. Jo, rozumím, takže to nejde. Pro mě vhodnu. Já to tak dám, nebudu s tím trápit. Tak. Děláme z dementních šutrů nějaký lepší. 15 600 si beru k sobě a dám si raz do sdílení. Podle mě, když si ty prachy dáš do sdílení, tak o ně nepřijdeš. A když je máš personální, tak o ně přijdeš. Takže já si něco dám do sdílení a něco do tý. Když jakoby umřeš, víš? Jo. Tak. No. A my se můžeme vydat na cestu. Já si myslím, že jsme si plácek asi tam nevzali a budeme to muset doběhnout. Já ještě udělám z těch nejblbějších. Hele, já ti pak pošlu portál. Ty si to tady zatím, to já tam zatím proběhnu. Dobrý, super. Tak až budeš připravený, řekni. Jasný, ještě chviličku. Zatím tady nekladou nikdo žádný odpor, tak je to dobrý. Tak, já jsem si udělal jeden. Tak, teď už tě tady budu potřebovat. Tak lučišnice, dej tebou drhám. Balím už. Jen dochopit láhečky a... Tak do tebou. Otevřel jsi mi teda port, nebo? Jo. Ne, chci půjdu dolem. Tu, ta lučišnice to zvládla. Neměli jsme si ještě s někým promluvit, ne? Asi ne, čověče. Máme jít do lejru. Do těch mětinovy. Jo, pak vlastně bude ta tma, že? No. To je další úkol. Myslím, že jo. Ten luk říkáš, stojí za hovno, jo? Hm. No, já jsem na něho pěkl.
No s těma zubama mých Diabla asi nezabil, no, to je pravda. Ale jako bylo by to dobře ponižující pro něj, ty vole, být ukousaný tím skolem. To jo, no. Chci, že by měl rychlejší regeneraci, i když žádnou nemá. Pátek. Co jsme potřebovali? Si půjdeme zase nahoru, to je pro nás nejlepší. A? Jasně. Vypadá to zatím dobře. Zelené vlázy. A už to tady bzučí, už to tady bzučí. To není pro tebe. No tady ty trapné jednotky jsou ty zuby docela dobrý. A už jsou tady červy. Ty máš nějakou legendary, jsem koukal. Jo, jo, padla, to je identifikovat. A ty nejseš na ty meče, ale s tím bys mohl dávat ten bash, ne? Nebo co to máš? Jo, jo, tohle z té kudlička. 4 až 13, roky attack speed, increased attack speed o 30%, zvýšený damage, ignoruje target defense, 10 dexterity, cold resist 25%, fire resist taky. To je slušný. Tak to je pěkný. To je možná lepší než to, co mám. Tak si to tam nahodě uvidíš, co ti ve statistikách ukáže, jestli máš větší damage nebo ne. Měl si dívat ty statistiky, jo. Cože? Uvidíme, jo? Jak se s tím bude hrát? Jako ty nejpadne tak speed je bomba, že jo? To je dobře. Jenom, že do toho zase nemám na jednou sekiru. Já mám hodně nahlasený právě do... Jo, umění se sekerou. No jasný, jasný, ale tak víš co, tak ono chvíli bude trvat, než najdeš tu sekeru, no. Tu a nějakou bodáš dlouho, to se mi nezdá. Tak já to zkusím prohodit schválně a zpátky na sekeru. Protože minule to jsem dal rychleji, teda mi přišlo. Tady jsme naslepé. Tak hádej, kam půjdeme. No, typoval bych, že nahoru. Uměníš toho sekeru dělá hodně, no. Spike shield, výborně. Už ten spike shield, to spíš pro tebe. A je tady Spike Shield dvakrát navrtanej, kdyby si chtěl. Kruce superior. Tam myslím si, že potom na dvě runy by ti pak dali ke všem skillům. Ale nejsem si jistý, jestli není potřeba třikrát, ale dvakrát možná stačí. On všeobecně vypadá, že je dost dobrý. Má lepší defense, no, než ten...
Blockchains byla úměrně stejná, ale lepší Angular. Jo. Tak tady je průchod. Do další lokace. Kde? Ale my potřebujeme to najít. Jo, my to tady potřebujeme najít. No, my musíme. Ještě tady bejt. A? Vítečně. A to je ono. Backupline. Jo, dobrý. Dvakrát navrtaný, 2 a 6 damage, to je pop, ne na prd. Jo, tady to se mi vždycky nelíbilo, tady ty úzký uličky. Jo, kody hájí za nekro. No, ježiš, no tak to než to projít jako. Jako nechtěl bych to tady hrát za nekra na nejtěžší obtížnost sám. Z vyvolávači teda. Což pak ještě to jiný, to by třeba ještě nějak šlo, ale... Je, promiň, to tě asi zabiju takhle, tak to ne. Jsou tady ty blázni. Já první nejdu, to ne. To by nebyla dva, ještě co umí. Já počkám až. To by byla moje smrt. Mana. Zatím dobrý. Jo, tady s Barbarem ty uličky, ty jsou dobrý, no. Jo, takže vždycky pěkně seřadí za sebe. Přesně. Ale dochází mi healování. OK. Tady vyhodím 3 lavičky. Nice. Víc už nemám. Pak mám teda jako 4, ale už pro sebe asi. Já tady to bzučí. Musím vypustit první ty. Já to vždycky zapomenu a... Hele, mám velký charm plus 5 strange. Nic moc. Jdou po mě skaraby. Jo, dobrý, lučišníci se o sebe dokážou postarat. Lučišníci jsou... Ale mně se nestalo vlastně, že by mi lučičnice mě zatím zhebla jenom jednou. A ten kopíník by mi stokrát uzhebnul.
To je pravda, no. Je to lepší, když nemáš na blízko postavu. Vlastně tankujícího já mám golema. A navíc jsi tankující a máš toho rangera jako support, což je dobrý. Máme to bychom dali dost dobře. Zatím jo. Ale ono je zasáhne snad víc těch zubů. To vypadá. Teda nevím, že jo, ale... Vypadalo to tak. Ty vole. Ty zuby nejsou dobrý, když tam jsou tyhle. Ten barbar má křesťanskou víru, ty vole, jak se modlil, aby vytrefili všechny ty blesky z nich. Ty vole, zdá vás to dobře náhodou. Co mělo kurevský štěstí, že to šlo jiným směrem. Tak jo. Tak tady se v té šedší ulici se zase přehodíme. Je, to je nějaký hajzl. No, tení se si zpátky, musím zabít. Já zkusím kouzlo vybuchování mrtvol. Mě to probugovalo před tebe. No dobrý, tak ještě, že jsme se proměnili. Tady to bzučí. Jo, na tady ty bzučáky nejsou vůbec špatný, ty. Ty zuby. A jak na co? Na ty velký a hodně HPčkama jsou hrozný. Kdyby se vymaxoval. Jo no, ale mám trošku jiný plány. Jako myslím si, že zuby nakonec možná jako vymaxuju, ale nejsem si úplně jistý. Jako oni se hodí v situaci, kdy jdeš proti hodně slabším jednotka. To je pravda no. Rychle eliminuješ ty slabý a zbírou tě, zase. Tyjo, tady to bude na dlouho, no. Třeba ještě furt jdeme blbě, že? Třeba ještě jdem furt blbě. Tentokrát jdem dolů, takže jsme udělali chybu. Ty vole, tady. Já počkej, já to radši zruším. Myslel jsem, že ti pomůžu, ale... Pomůžu ti takhle líp. No, bylo to tvrdý, ale jsme špatně. A já mám dvě lavičky, takže já se portuju. Dobře. Tak, a my se uvidíme u dalšího dílu Diabla 2, kde se pokusíme sehnat další část do Hoadrickovy kostky. Tak se mějte.